teď jsem málem začala mluvit anglicky, protože pro mě je to poprvé vlastně, jako kdy mluvím na americké půdě v češtině, kdy dávám přednášku v češtině a úplně mi ta angličtina naběhla. Tak doufám, že teď už zůstanu v češtině. Tak já jenom na začátek té své přednášky bych se ráda představila. Pro ty, kdo mě neznají, jmenuji se Věra Dvořák, v Americe žiju už 17 let a profesí, vzděláním jsem formální lingvistka. Takže pro mě je to poprvé i v tom, že vlastně poprvé mluvím o nelingvistickém tématu, takže nebudu tady mluvit o syntaxi, morfologii, semantice, ale vlastně o té aplikované lingvistice a to aplikované na výuku jazyku. Takže jsou to pro mě dvě prvenství. No a i když teda není to moje hlavní parketa, tak mě výuka jazyku vlastně provázela po celou dobu mého studia. Už v Praze jsem učila angličtinu, a potom během postgraduálního studia tady v Americe, tak jsem vlastně vždycky učila někoho češtinu. Byly to buď to nejmenší děti v Českém klubu v New Yorku, školní děti, teď mám online kurz vlastně češtiny pro teenagery. Učila jsem dospělé lidi, to byli většinou Američani, kteří se učili česky z nějakého důvodu, nebo souhrou okolností, to byli vždycky dirigenti nebo zpěváci z Metropolitní opery. Takže vlastně mám takovou jako hodně variabilní zkušenost. No a musím říct, že i když během svého studia lingvistiky, tak jsem absolvovala kurzy o jazykové akvizici u dětí a o metodologii jazykového učení se a vyučování, tak nic mi vlastně nedalo tolik jako 5 let, které jsem strávila v krajanské škole v Astorii, kde jsem každý večer pátek nastoupila před skupinu unavených, rozjívených dětí, které v době, kdy jejich kamarádi už doma relaxujou nebo jsou někde venku, tak oni ještě se učí tu svou mateřštinu, ten svůj vlastně jazyk, který si přinesli ze svých rodin. A tahle ta praxe mi dala hrozně moc vlastně vhledu do té problematiky výuky češtiny jako zděděného jazyka. A motivovala mě i k tomu, že jsem se začala zajímat vlastně o materiály, protože každá práce, a obzvlášť náročná práce, se dělá líp, když k ní člověk má ty správné nástroje. Že ty podmínky to mohou strašně zjednodušit. A já jsem začala jezdit občas na konference, spíš na ty online, co třeba se organizovaly. A vlastně to téma chybějícího vhodného materiálu tam hodně rezonovalo. A vlastně to došlo až k tomu, že po jednom takovém setkání s krajany, které pořádalo Ministerstvo zahraničí ve spolupráci s Ministerstvem školství, tak se nás dalo dohromady tam několik a založili jsme zhruba před rokem pracovní skupinu, ve které jsme řekli, že už s tím musíme něco udělat a že je prostě potřeba nějaký takový materiál přímo pro ty zahraniční školy vytvořit. Takže tak to všechno vzniklo. A já vám o tom dneska chci vlastně říct, co jsme za ten rok zvládli, jak se ten projekt ubírá dál, co ještě můžete čekat a kde třeba jim můžete pomoct, jak se do něj můžete zapojit. Tak to je jenom o mě na úvod. A já, protože mám tuhletu přednášku už v době vlastně, kdy jsou workshopové přednášky, tak bych ji chtěla udělat trošku interaktivní. Takže bude mít takovouhle strukturu, nejdřív něco řeknu o motivaci toho projektu. My jsme už zmapovali i potřeby škol, tak mnozí z vás vyplňovali velmi komplexní dotazník, takže vám i tady představím výsledky z toho dotazníku. Potom bych vám ráda řekla něco ke struktuře učebnice a máme už pilotní materiály, takže vám představím ty materiály a celkovou koncepci. Promluvím i o dalších krocích, o tom, co vlastně už se nám podařilo, co ještě plánujeme, a byla bych ráda, aby byl čas i na zpětnou vazbu a na diskuzi. Ale tu přednášku jako takovou vlastně bych chtěla proložit, pokud mě technika nezradí, tak i nějakou interaktivní vaší vlastně aktivitou. Takže jestli jste připojeni k internetu, tak můžete teď koukat do mobilu. Jděte prosím na menti.com, na menti.com a tam zadejte tenhle ten kód 1549 5497. A vlastně v průběhu té svojí přednášky já tam dám několikrát, vlastně budeme mít tady otázku, ke které budete moci všichni na ně odpovědět. Takže měli byste teď, pokud se tam nalogujete, tak už tam vidět vlastně takový slide, 2 otázky k zamyšlení. Má teda trochu jiný obrázek, ale funguje vám to, když tak dejte ruku nahoru? Super, takže jestli to vidíte, tak abychom se do toho tématu tak nějak naladili, tak vlastně první otázka, na kterou se prosím zamyslete, tak je vlastně ta, zamyslete se nad tím, jaká věc nebo nástroj vám ve výuce pomáhají. Ne třeba nejvíc, ale co je něco, co vám tu výuku opravdu zjednodušuje. A každý má možnost 2 odpovědí, tak zkuste třeba jednu konkrétní věc a jednu abstraktní věc. Co je to, co vám tu výuku vlastně dělá jako příjemnou nebo jednoduchou, tak tam vlastně něco napište. Mělo by to dovolit 2 odpovědi. Tak já už se podívám a zkuste psát z háčky a čárkami, protože když víc lidí odpoví stejně, tak se to jakoby zvětší. Ono to vlastně udělá takový word cloud. Tak zatím tam máme jenom 2 věci. Pokud to odešlete, tak pokud to ano, tak mně už se to tady zobrazuje, ale
Tady bohužel se to nezobrazuje. The Mentimeter is not like interacting. We did not allow it. Ale to je v pohodě. Já vám to můžu přečíst. Já to vidím tady na počítači, takže mě to tady krásně nabíhá, tak já vám to přečtu. Vlastně se tam zobrazily z nějakého důvodu jen ty testovací odpovědi. Výborně, tak nám to tady nabíhá. Is there add-in for Mentimeter? I think that's the problem. You know what there are add-ins in Yeah. Oh, so try it again because it wasn't there before. Z nějakého důvodu v počítači to vidíme, ale nezobrazuje. Výborně. Now it's there. I don't know what you did, but it's working. Výborně, takže tam vidíme učebnice, dobrá učebnice, nadšení dětí. Nejvíc vám pomáhá učitelka. To nevím, jako druhá učitelka, nebo sama sobě si pomáhá učitelka. Vidím, hodně ty materiály tam vlastně jsou. Materiály. Ale já tady to nemá jednu správnou odpověď. Já nečekám, že tam všichni napíšete učebnice, ale spíš vlastně to, že jsou věci, kterou tu výuku mohou udělat vlastně kvalitnější, jednodušší a ta naše práce je náročná, často nedoceněná, takže o to víc je důležité ty nástroje mít. No a teď tam je druhá otázka. A to je vlastně z opačné strany, jaká věc nebo nástroj nebo fenomén vás ve výuce nejvíc brzdí. A může to být klidně ta samá věc, jenom třeba špatně udělaná nebo špatně postavená. Tak, chvilka napětí. Tak zatím tam mám taky jenom 2. Uvidíme. Is it working? Yeah, again. So how you need to update it somehow? Good. You just have to keep like closing it and presenting it again. Okay, can you do it from like just 3 more times? There will be like 3 more slides. Okay, yeah, sure. Yeah, no, this one would have. Yeah. It's showing up with that. Okay. Takže jo, teď nám to zmizelo. Tak co tam je? Rodiče, špatné materiály, nepravidelná docházka, pozornost, ruch. Pro mě určitě třeba jedna z věcí byla jenom mít samostatnou třídu, protože my jsme učili a byla plenta, která oddělovala 2 skupiny a jenom to mít třídu sama pro sebe tak strašně zkvalitnilo tu výuku, že to bylo až nepředstavitelné. Já jsem předtím měla i jako stres v podstatě z toho, jak to dopadne kvůli tomu, že jsem nevěděla, jak ta druhá třída vedle třeba bude hlučet. Takže tohle jenom, aby jsme se tak jakoby naladili na to téma, protože já si osobně myslím, že dobrý materiál, i když je učitel, který třeba nemá zázemí, nemá odpovídající vzdělání, tak dobrý materiál i s tím špatným, ne tak třeba připraveným nebo dobrým učitelem může udělat divy, pokud v ruce drží dobrý materiál. Takže proto si myslím, že je ta učebnice jako nástroj obrovsky důležitá. Takže teď k té motivaci. Co je naší motivací, je vlastně současný stav, kdy my máme odhady, že na až 100 až 150 školách a jazykových klubech po celém světě studuje minimálně 4 000 žáků. Ten odhad je velmi nepřesný právě proto, že ty školy nejsou všechny úplně podchycené a hlavně některé zanikají, nové vznikají, takže je vlastně velmi těžké nějak stanovit to číslo a ono se navíc stále mění. Co je důležité uvědomit si, že z těchto určitě až 100 center, pouze 15 škol je smluvních, to znamená, že mají nějaký užší vztah s ministerstvem školství a mohou udělovat osvědčení o absolvování českého jazyka literatury, z nich teda 8 je České školy bez hranic. To jsou školy, které jsou na počet většinou ty největší a jsou vlastně nejúž napojeny na Českou republiku. Ale pokud jde o centra školy jako takové, tak vlastně jsou desítky, mnohonásobně převažují ty školy, které vlastně nejsou v tomhletom úzkém spojení s Českou republikou, ale zároveň jejich žáci mají zájem o studium českého jazyka a literatury. A pak jsou další tisíce až 10 000 dětí, které studují češtinu pouze doma s rodiči, případně dálkově, ale právě v dnešní době je zájem a pořád větší vlastně ze strany těchto dětí být ve spojení s Českem a učit se češtinu. Takže tohle je cílová skupina a vlastně ta cílová skupina teď má poměrně nevyhovující materiály. Buď to se učí ve školách, anebo i doma podle učebnic českého jazyka pro monolingvně vzdělávané děti. A tady, a to všichni víme, tyhle ty učebnice mají ten problém, že i když fungují v Česku, tak pro nás jsou příliš rozsáhlé, příliš obsáhlé, jdou příliš do detailů, jazykově neúměrně náročné. Ty děti často nerozumí zadáním, nerozumí slovní zásobě, která se v textech používá.
A vlastně i kulturně a tematicky jsou často neadekvátní. Oni jsou psané, jako by všechny děti žily v Česku. Takže pak ty naše děti se někdy cítí odstrčené, protože se vůbec nepočítá třeba, že by tu otázku mohlo odpovídat i dítě, které nežije v České republice. A vyžadují i znalost, kterou ty děti nemají, takže zase oni jsou pak ztracené. Některé školy a učitelé to řeší tím, že si vytvářejí vlastní materiály, takže ty třeba nemají tyhle ty problémy, ale zase mají jiné problémy. Nemají jednotnou koncepci, jednou se vezme něco odtud, po druhé z jiné knihy, po třetí z internetu, pak mi někdo něco pošle, tak to tam přidám. Nejsou vlastně ucelené. Často se musí kopírovat, takže co já jsem třeba viděla v těch školách, že pak učitelky stráví prvních 5-10 minut u kopírky, tím, že kopírují vlastně materiály, místo, aby mohli vzít nějaký materiál a rovnou začít učit. A ten drahocenný čas, kdy ty děti ještě mají největší pozornost, tak se stráví vlastně přípravou materiálu. A problém další je, že to nelze sdílet, nebo nelze to jednoduše sdílet, takže je to takový vlastně provizorní a rozhodně ne dlouhodobé řešení. Je lepší, když mám ten mikrofon takhle, nebo takhle? Takhle je to v pohodě. Blíž? Jo. Tak když tak se ozvěte. Takže si dáme další otázku. Jaké materiály vy používáte ve výuce primárně? Mně je jasné, že používáme vlastně kombinaci všeho, ale co je takový váš jako hlavní zdroj, taková páteř vaší výuky? Je to učebnice, která se používá v České republice také, nebo učebnice češtiny pro cizince, nebo je to spíš nějaký materiál z internetu, nebo i z nějaké knihy, anebo je to váš vlastní materiál vytvořený od začátku? Tak, ano? Jo, ten kód, on se vám jde. 1549 5497. Tak, a zase už nám to tady nabíhá. 1549 5497. Z nějakého důvodu to tady vždycky musíme refreshnout, aby se to objevilo. Tak. A if they add more data, does it refresh or you need to refresh again? OK, tak mi řekněte, jak už všichni odhlasovali na tuhletu otázku. OK. Tak tohle jsou teď nejaktuálnější data. Tak vypadá, že materiály z internetu jsou velice populární a na druhém místě teda učebnice českého jazyka nebo vlastní materiály. No, to je moc zajímavé. Já to ještě jednou refreshnu, takže escape a tak to už se nám to moc ta čísla nezměnila. A já ty výsledky budu mít i uchované, takže já pak je můžu s vámi i sdílet vlastně na konci. Tak tohle je vlastně situace, která je. Je to takové dost jako rozrůzněné a učitelé hledají, kde vlastně mohou. Já tady operuju hodně s pojmem zděděný jazyk, to je vlastně takový klíčový pojem celé té učebnice. Takže co to ten zděděný jazyk je? Spousta nás ten pojem používá, ale pro osvěžení těch definic je zase spousta, ale je to vlastně jazyk bilingvního žáka, který ho obklopuje už od dětství, ale nestane se z něj jazyk dominantní. A nestane se z něj jazyk dominantní proto, že nejde o dominantní jazyk země, ve které ten žák žije. To je taková pracovní definice, samozřejmě mohlo by jich být víc. Ale téměř vždycky v tom zděděném jazyce, kterým ty naše děti v zahraničí mluví, je patrná nějaká míra vyhasínání. To je druhý lingvistický pojem, víc už jich tady dneska nebude, language attrition, kdy ten jazyk v kontaktu s tím majoritním jazykem vlastně jakoby se opravdu otíral a nasával do sebe jevy toho druhého jazyka a ztrácel některé své jevy. A tomu bychom se mohli věnovat ve zvláštní přednášce. Je to vlastně sociolingvistický jev, kdy i znám třeba českou lingvistku tady v Americe, která se tomu věnuje. Je to vlastně moc zajímavý fenomén a u všech těch našich dětí tohle to probíhá do nějaké míry. Takže všechny ty děti mají ten jazyk do nějaké míry vyhaslý, buď to málo nebo hodně. Důležité je vědět, že ten zděděný jazyk není jazyk cizí. Naopak často je to spíš mateřština. Je to mateřština v tom prvním slova smyslu. Je to jazyk od maminky nebo od tatínka. A není to ale ani jazyk monolingvního žáka. To znamená, ten jazyk si vyvíjí podle jiných zákonitostí svých vlastních, které lze vypozorovat právě i v té syntaxi, semantice, morfologii, výslovnosti. A v tom je ten jazyk jiný, takže není vhodná ani ta učebnice pro žáka, který je vzdělávaný ve stejném jazyce, jakým se mluví doma. Tak to je vlastně taková jako teoretická báze, ze které my vycházíme. Dobře to zachycuje tady tahle ta pyramida, kde vlastně na té špičce vidíte, to jsou žáci s nízkou mírou vyhasínání.
A to jsou žáci třeba ve smluvních školách, žáci, kteří jezdí na rozdílové zkoušky. Tam opravdu těch jevů není moc vlastně ovlivněných a dobře, tyhleti žáci jsou nejvíc vidět, jsou na špičce, ale je jich nejméně. Ale když byste se podívali globálně na tu populaci vlastně žáků, tak nejvíc žáků v krajanských školách mají buď to střední, anebo i opravdu silnou míru vyhasínání češtiny. A dalo by se skoro říct, čím dál od centra, čím dál od srdce České republiky, tak tím větší ta míra vyhasínání. Takže tady v krajanských školách v USA, v Kanadě, v Austrálii vlastně tu míru určitě pozorujeme větší než třeba ve školách v Evropě, kde pořád jsou ty děti v častějším kontaktu s Českou republikou a mají vlastně větší vazby na Českou republiku. Takže proč tenhle ten jazyk potřebuje specifické zprostředkování? Proč potřebuje svůj vlastní nový materiál? Těch důvodů je několik. Některé už jsme tady naznačili a to jsou vlastně z pohledu dětí. Jednak oni ty děti mají omezenou aktivní slovní zásobu, hodně rozumí, mají problém s vyjadřováním, takže je podpora vlastně potřebná hlavně u toho vyjadřování, u té produkce. Je třeba jim taky zprostředkovat české reálie, protože pro děti v Česku tohle je samozřejmé, ale oni neznají spoustu zvyklostí, neví, kolik se za co platí, jaké jsou tradice. Českým dětem nemusíte říkat, kde je Brno. Já když mám Brno zmíněné v textu, tak strávím 10 minut vlastně vysvětlováním toho, co jsou Čechy, Morava a tak dále. Takže tohle vlastně potřeba všechno vzít v úvahu a s tím souvisí potřeba budovat pocit národní sounáležitosti, toho vědomého vlastně dvojího, někdy i trojího občanství, z nich a jedno je teda české a jak jinak, nebo jak lépe tohleto dětem předávat, než vlastně přes výuku jazyka. A pokud jde o děti, pokud jde učitele, tak i ti jsou velmi specifičtí. Nejsou to typičtí učitelé v Česku. Často je tam vysoká fluktuace, učitelé učí někde rok, dva, pak zase se někam odstěhují. Není to rozhodně hlavní zaměstnání, určitě to není hlavní zdroj příjmu, často to vůbec není zdroj příjmu. Chybí často těm učitelům pedagogické vzdělání a když už mají pedagogické vzdělání, tak není v oboru jazyka, určitě není v oboru češtiny jako zděděného jazyka. Je tam velmi omezený čas na přípravu, takže ten učitel v ideálním případě dobíhá, něco chytne a rád bych z toho začal hned učit. Nemá vlastně dedikovaný čas a určitě nemá placený čas na přípravu. Takže všechno tohle plus ten limitovaný počet vyučovacích hodin, kdy typicky se učí na těch školách, co tak víme, 2 až 3 hodiny týdně a to včetně zpěvu, přestávek, tvoření. Takže vlastně na ten jazyk tam nezbývá až tolik času. A vlastně i ta věková a úrovnostní heterogenita, všechno tohle by se mělo zohlednit. Já vím, že hlavně to poslední je veliká výzva, protože vlastně jak pro jakoukoliv učebnici, tohle je velká výzva, jak tohle to zohlednit vlastně v jedné učebnici. Takže moje další otázka souvisí teď tady právě s tím počtem vyučovacích hodin, protože nás vlastně zajímá, kolik čistého času vy věnujete ve škole výuce českého jazyka. Tím čistým časem myslím čas, kdy opravdu byste mohli používat nějaký textový materiál. To znamená, nepočítejte tam hudebku, tvoření, přestávku, takový ten čistý čas, kdy učíte třeba vlastivědu, nebo teda český jazyk, nebo literární výchovu. Tak. A já si to tady, takže to je v Mentimetru a mě to tady už naskakuje. Teď se to nějak jako začalo dařit. It worked? No, it worked this time. Somehow. It learned how to do it on its own. Vám se to nezobrazilo? Opravdu? Máte už otázku, kolik čistého času věnujete ve škole výuce českého jazyka a komunikace? Super. No, a teď už já tady vidím i 4 a víc, tak ono to je trošku zpomalený tady. Teď nám roste, so now I didn't do it. Let me do it. Okay. Tak, zatím to máme takhle. To ještě můžu jednou refreshnout. Ještě někdo? Tak zatím je to. Tak, schválně. 4 a víc hodin týdně. Tak to jsou 2. Nejvíc teda asi 1 hodinu týdně. To jsem tak i čekala. To bych řekla, že je takový největší průměr. Méně než hodinu týdně. To je běžné, 2 hodiny týdně. Kdežto dotace, jenom pro zajímavost, jestli víte, kolik je dotace na českých školách bez hranic, pokud se má zvládnout to pemzum výuky, tak je 5 až 6 hodin týdně. Musí být, pokud má člověk vlastně zvládnout. Takže nikdo 4 a víc hodin tady jako dal jenom z nás, co tady jsme 2, takže vidět, že to v tom našem prostředí je vlastně nerealistické. A i kdyby to bylo realistické z hlediska školy, ti rodiče nemají zájem o to věnovat tolik času té výuce.
Takže tady vidíme, že tohle je problém. Tak, teď se už dostávám k mapování potřeb těch škol. My jsme nechtěli to zakládat jenom na tom, co si myslíme a o čem se tak jako bavíme, ale opravdu na těch výsledcích. Zatím nám odpovědělo na ten dotazník 54 škol, prvních 30 to bylo rychle, pak už to šlo pomaleji, museli jsme psát znovu, připomínat, ale jenom z těch škol, které nám zatím odpověděly, tak je zajímavé. Podívejte se, že Amerika má vlastně skoro 30%, to znamená Spojené státy americké, Kanada, ještě je tam pár škol v Brazílii, myslím jenom jedna nám odpověděla, a země mimo Evropu celých 40%, takže jakoby z hlediska počtu těch škol, opravdu to zastoupení neevropských škol, které jsou dál od centra, je velice silné. A vlastně nás si zajímalo, nakolik zohlednit tyhle ty žáky usilující o české vysvědčení, o přezkušování. Tak na tom grafu vlastně nalevo vidíte, že pouze čtvrtina škol, buď to už je školou, která je smluvní, anebo usiluje o to se takovou školou stát, ale vlastně polovina vůbec ne, takže a 3/4 škol vlastně tohle to není jejich primární cíl, není to něco, o co usilují. A stejně tak na otázku, kolik vašich dětí zhruba chodí na rozdílové zkoušky, tak celých 50% řeklo, že méně než 5%, což se dá interpretovat jako nikdo, nebo jak nějaký výjimečný jedinec té školy a vlastně další velká skupina 5 až 10%, tak to je 15%. Takže opět nějaké 2/3 škol mají velice málo žáků, kteří by měli zájem se připravovat na rozdílové zkoušky. Tak jenom ta data, co nám tady vyplynula, vlastně ukazují, že ano, je to špička pyramidy, ale nemělo by to být ta cílová skupina, na kterou tu učebnici zaměřujeme. Tak, já se podívám u dalšího. To jsem se chtěla ještě vrátit. Tak, teď jste si, už to bylo vidět, kolik si myslíte, že to měla být otázka, je průměrný počet žáků na české škole v zahraničí? Už to tam bylo. Z těchto škol se nám odpovědět 40, ale my tam máme skoro všechny smluvní školy. My tam máme ty velké školy, co zareagovaly a chybí nám tam ty malé. Takže to číslo spíš půjde dolů, až nám odpoví úplně všichni. Ale jsou školy, kde je minimálně 5 studentů, jsou školy, kde jich je až 100. Kolik si myslíte, že je průměrný počet žáků studujících češtinu jako cizí jazyk? Protože některé školy mají i ten program češtiny pro cizince. Tak how do you point? How do you do like pointing with a red light? Can you do that? That's okay, so then I'm not gonna do it. Já jsem chtěla použít takovýto ukazovátko, co svítí, ale to je zase ještě další tlačítko, tak to nebudu dělat. Tak těch škol, které mají češtinu jako cizí jazyk, tak těch je vlastně v průměru jen 10. Spousta škol nemá vůbec ten program otevřený, ale jsou i školy, kde řekli, že 40. My ještě se jich chtěm zeptat, jestli to správně pochopili, ale jsou takové školy. Jsou to často i příhraniční školy vlastně v oblasti kolem České republiky, v Německu, anebo potom v Chorvatsku, kde mají studenty, kde nabízí češtinu jako cizí jazyk. Aspoň nám to tak prezentovali. Kolik si myslíte, že je průměrný počet tříd na krajanských školách? Kolik nejčastěji je tak jako... Je to 5 až 6, ale opět číslo dané zase tím, že my tam máme teď spíš i ty větší aktivní školy, ale jsou i školy, kde jsou docela často 2, 3, 4 ty třídy a pak jsou školy, kde mají těch skupinek víc než 10. A nebyla jenom jedna, ale to jsou evropské školy. To vlastně není tady v Americe. Takže ta statistika tím, že já si myslím, že bylo ještě lepší to potom rozdělit na Evropu a vlastně neevropské školy. Kolik si myslíte, že je průměrný počet učitelů na škole? Taky já si myslím, že celkově to bude 3-4, ale nám vyšlo 5, protože tam máme i ty evropské školy a počítala jsem do toho i stážisty a často školy mají třeba i 3 stážisty, takže tam to místo pak narůstá. Ale zase berte v úvahu, že to je dané, že tam máme všechny školy, to znamená ty velké smluvní školy. Tenhle ten graf ukazuje vlastně věkové rozmezí žáků a co je tady vlastně zajímavé, ten hlavní údaj, úplně nejvíc jsou zastoupené mladší školní děti, 100% škol má děti od 6 do 11 let, zatímco všechny ostatní skupinky už je nemají všechny školy, no, takže starší školní děti, předškolní, těch je vlastně méně a středoškoláci, to už je taková vzácná zvířena na těch školách. Počty dětí ve třídách, obvyklý počet dětí v jedné výukové skupině na prvním stupni, to je nalevo, je také docela velký, 6 až 8 dětí, běžné je i 9 až 11. Zatímco na druhém stupni jsou ty skupiny mnohem menší, tam je nejčastější 1 až 5 dětí. Přitom ideálně by to mělo být naopak, protože ty menší děti, že jo, potřebují víc učitelů, ale tak to v těch školách opravdu je, že někdy jeden učitel má svý 4, 10, 12 letý nebo 13 letý děti a vedle jiný učitel má 12 dětí ve věku od 7 do 8 třeba. Takže i to je taková určitá
určitá nerovnováha a něco zase, proč dobrý materiál je hodně důležitý, protože to tomu učiteli zjednoduší. Tohle už je vyloženě otázka na učebnici. Ptali jsme se, pokud využíváte klasické učebnice, podle jakých ročníků vyučujete a vlastně tam vidíte krásně tu sestupnou tendenci. Nejvíce učí podle první třídy a pak to jde prostě dolů, druhá méně, až vlastně 6. a vyšší, tak jsme už jenom na nějakých 30%. A to tam opět máme i České školy bez hranic. A vlastně třetina zhruba těch škol, co nám odpověděli, vůbec tradičně dělené učebnice nepoužívá. A v závěru vlastně my jsme se ptali i, jestli vůbec ty školy jsou spokojené, tak pouze 10 škol z těch 54, a to tam opět máme, všechny školy, je zcela nebo částečně spokojeno se současnými učebnicemi, což si myslím, že je alarmující číslo, že to je opravdu velmi málo, že to ukazuje, že tam je nějaký problém. A přitom ty učitelé mají výběr, učebnic je na českém trhu spousta. A nejčastější důvody pro tu nespokojenost, oni měli seřadit, tyhle ty vlastně byly v nabídce, tak úplně nejčastěji byla zmiňováno to nadměrné množství učiva, hned na druhém místě složitý text a slovní zásoba, na třetím místě chybějící metodika, protože nevědí, jak s tím materiálem pracovat vzhledem k dětem se zděděným jazykem, na čtvrtém místě přílišná náročnost vyučovaných jevů, chybějící smysluplné texty, které napojí gramatiku na ty české reálie, jak jsme o tom mluvili, a i věková neúměrnost. To znamená, že třeba 12leté děti se učí podle materiálů, které jsou napsané pro 7leté děti. A vlastně, když jsme dali na konci takovou otázku, dost jako návodnou, jestli by přivítali učebnici šitou na míru českým dětem v zahraničí, tak nám 98% škol odpovědělo, že ano. Nás zajímalo, pokud by vůbec takový materiál byl, jestli by o něj měli zájem. A překvapilo nás, že vlastně všechny školy, a to i ty, které mají vlastní materiály, anebo už učí podle těch českých učebnic, tak by stejně něco takového přivítali. Ta jediná škola, která řekla, že ne, tak má vlastní materiály, podle kterých učí. Takže to byla nějaká škola v Německu. A je to dobře, že vlastně já jsem čekala takových odpovědí víc. Máme vlastní materiály, máme to zajeté, nic nepotřebujeme. Ale byla pouze jedna jediná taková škola. Tady jsou další důvody pro nespokojenost. Vlastně všechny jsou buď to z oblasti tematičnosti a složitosti toho obsahu, anebo z oblasti vlastně příliš akademického jazyka. Zajímavé je tamhle nalevo nahoře nesoulad témat a stylu výuky v zemi pobytu a v českých učebnicích, to se taky dost objevuje. Provázanost s kalendářním rokem, která nefunguje, když se ty učebnice rozkládají, takže vy pak se o Vánocích učíte v květnu a Velikonoce vyjdou jako na říjen a je tam vlastně trochu ten problém. Přílišná zaměřenost na české prostředí, nesrozumitelnost textu pro děti vyrůstající mimo Česko kvůli chybějícím sociálním a kulturním znalostem. Znovu tam máme ten akademický jazyk. Někdo zmínil i nepřehlednost, protože ono často ty učebnice jsou dost nahuštěné, aby se tam zvládlo to pemzum, které se očekává v Česku, takže pak vlastně pro ty učitele je to jako, jak se řekne, overwhelming, zahlcující. Chybějící vhodné literární texty. Často vlastně je problém, že ti učitelé používají k tomu ještě čítanky a byli by rádi, kdyby i ta literární výchova byla nějak třeba včleněná do výuky jazyka. Já se tady v tomhletom místě zastavím. My jsme tam měli ještě takový vlastně možnost pro komentáře. Vlastně máte ještě něco, co nám chcete říct. A protože celá tady ta konference je věnovaná i Lucce Koděuskové, kterou já jsem osobně neznala, tak já, když jsem se to dozvěděla, tak jsem se šla podívat vlastně, jestli nám to Otava vyplnila a kdo nám to vyplnil za Otavu. A byla to Lucka. A dívala jsem se na ty její komentáře a co mě úplně, jako na mě fakt zasvítilo, bylo to, že ona jediná, když se psaly všechny ty odpovědi, tak všichni tam psali ještě tohle by tam mělo být a tohle nám tam chybí, na tohle jste zapomněli a ona jediná tam napsala děkujem a už se moc těšíme na nově utvořenou učebnici. Tak já doufám, že ji nesklameme a budu pokračovat dál a budeme si to pamatovat. Bude to takové naše motto, proč vydržet, i když ten projekt se třeba i nebude vyvíjet úplně tak, jak bychom si představovali. Takže to bylo všechno k dotazníku. Teď, co jsou cíle toho celého projektu. My jsme si vymezili takové krátkodobé cíle, jednak zmapovat tu poptávku, to už se nám v podstatě podařilo z velké části, vymezit strukturu lekce a metodickou koncepci, i to už máme do velké míry hotové, a vlastně vytvořit jednu sadu učebních materiálů pro třetí ročník. Proč třetí ročník, proč ne první? Je to proto, že my vlastně vidíme, že ve třetí třídě se ty nůžky nejvíc rozevírají. Že prostě v první třídě ještě učitelům fungují ty slabikáře do nějaké míry, ve druhé třídě tam sice už to začíná být, trošku to začíná drhnout, hlavně na konci, když jsou slovní druhy a gramatické kategorie, ale jinak ty tvrdé měkké souhlásky je to do nějaké míry důležité. Ještě se s tou učebnicí dá pracovat, pokud se rozloží. Ale v tom třetím ročníku tam opravdu už nějakým směrem jde to, jak ty děti jsou zvyklé se jazyk učit.
nějakým směrem jde to, jak ta učebnice je postavená. A já jsem se opravdu setkala s tím, že děti odcházejí i v téhleté chvíli z české školy, protože prostě nemají na to neustále se učit vyjmenovaná slova. Zejména pokud mají učitelku, která s tím materiálem pracuje tak, jak je daný, neprokládá ho jinými materiály, nepřistupuje k němu vlastně tvůrčím způsobem. Takže proto my jsme se rozhodli pro ten 3. ročník a začít jím a vlastně vytvořit celou sadu. Pracovní učebnici, do které se bude psát, která bude mít klíč k tomu metodiku pro učitele, jak obecnou, jak s tím celým pracovat, tak i ke cvičením a také přílohy, kde by byly nějaké doprovodné a rozšiřující úlohy. A zároveň provést i zároveň hned první pretestaci těch pilotních materiálů na školách a zapracovat ty výsledky. No a pokud bude pozitivní odezva, pokud se to bude dařit, pokud to bude vlastně se ukáže jako funkční, tak tím dlouhodobým cílem by bylo vytvořit 5 učebnic pro celý 1. stupeň. Takže teď vám jenom v krátkosti, já se napiju, protože mám vyschlo v puse. Tohle je něco ke struktuře celé té učebnice. Jsme hodně přemýšleli, jak tu učebnici strukturovat a ukázalo se, že nejlepší by bylo, kdyby každá ta lekce byla rozdělena do 3 podlekcí, třeba si představte 1A, 1B, 1C, které by na sebe nějak tematicky navazovaly i gramaticko-pravopisně. A vlastně každá ta lekce by měla nějaký sjednocující téma. Třeba v tomhle případě chceme, aby to byla nějaká hlavní postava dítěte žijícího v zahraničí. Takže třeba v té první lekci to je hokejistka Jitka z Kanady. To není náhoda, že jsme vybrali Kanadu, protože jsme v Kanadě, ani protože tady máme tolik Jitek, ale to by byla třeba postava té první lekce, nebo je to postava první lekce a stěžejní částí vždycky bude souvislý text a každá ta podlekce bude mít ten text jeden a k němu se budou vázat všechna cvičení. Takže třeba u té Jitky v podlekci A se dozvíme o tom dítěti v jeho domovském prostředí s nějakou vazbou na tu rezidentní zemi. V tomhle případě je to třeba kroužek, lední hokej a nebo další věci. Potom by byla podlekce B, ta už by byla o tom dítěti na rozhraní kultur, takže tam se už nějak mluví o souvislosti s Českem, nějaké porovnání, nebo je tam nějaký kontakt s Českou republikou. Konkrétně Jitka se balí na cestu do Česka a přemýšlí, co si zbalí do kufru, co bude potřebovat a co ne. A v té podlekci C už by to dítě bylo v českém prostředí, kde je možnost rozvinout to, nabalit to na přesah do českých reálí. Takže Jitka přiletěla za babičkou na návštěvu a teď vidí bratranci tam něco hrajou, má to hokejky, ale není to hokej, je to florbal a vlastně dává to vlastně takový můstek k bavení se o sportech a vlastně o celém tomhletom tématu. Takže takhle by to vypadalo a konkrétně třeba pilotní lekce 1A vypadá nějak takhle. Není to finální podoba. My jenom víme, třeba ta grafika, ilustrace, to není finální, ale obzvlášť pro ty naše děti obrázky jsou strašně důležité, takže je potřeba, aby tam byly od začátku a klást na ně velký důraz. Proto je tam máme už teď i v téhleté provizorní podobě. A vlastně si všimněte, že to začíná cvičením, které nějak osvěží dětem slovní zásobu, kterou budou pak používat pro ten článek. Článek je v bodě 2, to je to stěžejní část celé té podlekce, je tam Jitka, pak jsou otázky k článku na jeho pochopení, vlastně mluvíme o tom, a až pak jsou další cvičení jednak i vůbec čtení jako takové, protože to třeba ty naše děti potřebují výslovnost. Potom by tam byla cvičení gramatická. Tahle ta celá lekce 1 je vlastně opakovací, tvrdé měkké souhlásky. Ale i ta gramatická cvičení jsou vztažená k tomu původnímu textu. A potom v závěru 7 vlastně úkoly na produkci, ať už psanou nebo mluvenou. Takže takhle by nějak ta lekce měla nebo mohla vypadat. Tady mám ještě lekci 1B, ale zase to má podobnou. A to je celá lekce jenom. My chceme, aby to bylo opravdu jednoduché, nezahlcující. Tohle je prostě ideální plán třeba na tu 1 hodinu. A nebo se to dá rozdělit i do 2 podle učitele. Ale je to prostě přehledné a není tam toho moc. Není to spousta stránek, aby se toho ten učitel ani to dítě nezalekli. A další lekce třeba 1B, podobná struktura, osvěžení slovní zásoby, článek, otázky k textu, gramatická cvičení a potom i nějaká cvičení mluvní na poslech, výslovnost, ale i vlastně tu mluvenou a psanou produkci zase. Takže tohle je jenom znova k té struktuře, tady vlastně mám se sumírováno, jak jsem říkala, předtextová aktivita, text s obrázkem, jádro všeho, otázky na porozumění a ty by měly být jak globální, tak třeba detailní, ale i nějaké otázky na studenta, aby vlastně vedly k tomu, že se začne diskutovat a pokud učitel chce, může to použít i dál a strávit tou diskuzí víc času. A cvičení na mluvnické jevy, ale vždycky stažená k textu a stejně tak ta cvičení na produkci.
No a potom důležitou součástí budou i přílohy, a to právě proto, že některý učitel třeba má studenty, kteří jsou schopnější, nebo musí jim dát extra úkol, nebo chce se tématu více věnovat. Takže tohle je něco, s čím by on mohl pracovat, nebylo by to součástí toho vlastně základu, té učebnice, ale měl by vždycky možnost to nějak rozšířit, i právě kvůli heterogenitě skupiny. Takže třeba tady nahoře lekce 1a, tam jsou doplňte rád. A my víme, že děti, hlavně v anglofonních zemích, teda mají hrozný problém s touhletou konstrukcí, rád něco dělám, takže pokud učitel chce, může využít tohleto cvičení i s ohledem na to právě rozšíření slovní zásoby a i funkčního užití vlastně české gramatiky. A nebo tohleto poslední cvičení to zase umožňuje, to je vlastně na poslech, kdy se předpokládá s tím, že žáci, kteří jsou pokročilejší, tak to i vyplní, žáci méně pokročilí budou pouze poslouchat a pak třeba jedni prezentují druhým a prvním odpovídají nebo dávají otázky a podobně. Takže teď poslední otázka do Mentimetru. Máte nějaký konkrétní tip vy sami, co by se v takové učebnici mělo objevit? Já to musím posunout. Co tam třeba i nějaký autor, ilustrace, typ cvičení, který máte hrozně rádi? Je něco, co bychom tam určitě měli zahrnout? Je něco, co sami byste tam třeba chtěli vidět? My už jsme dostávali tipy nebo nápady vlastně z toho dotazníku, ale jestli vás teď něco napadá, tak to tam napište, prosím. Jo, tak to jsem asi... Jednoduché osmisměrky, jo, ty mám taky ráda. Osmisměrky a křížovky, to jsem vždycky úplně milovala. Nějaké další typy? Ilustrace od českých malířů. No, to jsme o tom hodně mluvili a bylo by to skvělé. Problém je, že hodně jednak cena a druhak často jsou to vlastně jako umělecké kresby, které se líbí nám dospělým. Ale ty děti, aby to vlastně pochopili, tak spíš jim fungují jako hodně jednoduché obrázky a ne nic jako uměleckého. Já třeba, to je zajímavá otázka do debaty, no. Cvičení jako hry, určitě hravé věci. To ještě jednou osvěžím, jestli nám tam něco přibylo. Video z titulky jako do učebnice, jo? No do interaktivní verze možná. Zajímavé ukázky z knížek, aby četli. No to čtení a vlastně zahrnutí literatury si myslím, že bude výzva, protože ve chvíli, kdy tam dáte literaturu, tak tam nastane ta těžká slovní zásoba a vlastně je potřeba to dobře vybrat. Ale taky je to jedna z věcí, o které jsme jako hodně mluvili. Čas, hodiny, jo, ty věci, které používají, když jsou v Česku. Měsíce české, skupinové aktivity, odpověď A, B, C, D. To už se snažíme teď implementovat těch cvičení, aby to vždycky nebylo stejný, ale jednou je to výběr, jednou je to A, B, C, D, jednou je to volné doplnění, vlastně různé typy odpovědí. Osmisměrky, hádanky. Ono vám to možná, nevím, jestli se to tady může zobrazit všechno, možná nějaký, ale možná tam bude možnost i volit. Já to posunu ještě o jednu. Tak. Teď možná můžete volit, jestli je něco jako přidat hlasy k tomu. Co nám teda vyjede jako nejlepší. Tak já už tohleto. Jsem to dala. Můžete ještě volit, můžete tam je přidávat, protože nám pak ty výsledky zůstanou, takže se na to můžeme podívat, to je vlastně i inspirace pro nás, tahle ta otázka. Takže vám děkuji za příspěvky na tuhletu otázku. A teď vlastně poslední části té přednášky tak něco k současnému vývoji toho projektu. My vlastně v téhleté chvíli máme sestavený stabilní organizační tým i tvůrčí tým, protože přece jenom než se to ustavilo, tak to chvíli trvalo. Ne každý má tu kapacitu, kterou si na začátku myslel, že bude mít.
Získali jsme data, teda, jak jste viděli, o více jak 50 zahraničních školách, teď už 55, teď nám odpověděl Island, to už jsem ani neměla v těch grafech zachycené. A ještě chceme teda získat data od těch zbývajících škol, ale je to strašně mravenčí práce vlastně dohledávat kontakty a nakontaktovávat je. Ale i tohle to chceme vlastně dotáhnout. Ale jako takový vedlejší produkt nám vlastně vzniká aktualizovaný seznam skutečně fungujících českých škol a výukových center ve světě, což si myslím, že může být i v budoucnu úžasný zdroj i pro tu českou komunitu z hlediska toho, když někam přijedete, kde je mi tady nejbližší klub nebo škola, kam můžu třeba se svými dětmi chodit. Máme zkoncipovanou obecnou metodiku a strukturu učebnic a lekcí, byly vytvořeny první pilotní materiály, viděli jste malou ukázku, metodika k těm lekcím, které jsou přílohy, vytváříme klíček k existujícím cvičením a vlastně už i zapracována byla obdržena první zpětná vazba a ta je interní vlastně v našem týmu. Takže tohle to je, co jsme už dokázali. Nic tohohle by nebylo možné bez podpory, kterou jsme dostali od Ministerstva zahraničí prostřednictvím oddělení pro krajanské záležitosti, které nám dalo tu důvěru, že nás hned vlastně velmi brzy poté, co jsme na tom chtěli začít pracovat, podpořilo, a to prostřednictvím několika konzulárních úřadů v Evropě a v New Yorku. Takže za tuhle tu pomoc moc děkujeme, protože bez ní by ten projekt určitě nebyl tam, kde je. A nám se vlastně i podařilo díky tomu, že jsme mohli říct, že máme tuhletu podporu, získat do týmu i 2 skvělé tvůrkyně, a to je Marie Boku-Kestřánková a Anna Páp, které vlastně teď se soustředí vlastně na vůbec tu koncepci, metodiku a tvorbu prvních materiálů, a plus máme v týmu Lenku Kanelia, kterou znáte určitě prostřednictvím Krajanku, ta spíš se stará o má zkušenost s granty a s ekonomickou stránkou projektu, a hlavou celého toho projektu je Alena Pajasová ve Švýcarsku. A plus ještě máme tam Veroniku McLeod ze Skotska, která dává takovou první zpětnou vazbu na ty vytvořené materiály. No a do konce tohoto roku, protože vlastně máme na ten letošní rok podporu, tak ještě chceme pokračovat v tvorbě pilotních lekcí. Chceme testovat ty pilotní materiály, a to hlavně ve spolupráci s vybranými školami v Evropě, které dostaly i nějakou finanční podporu vlastně prostřednictvím programu podpory českého kulturního dědictví. Ale tady apeluju i právě na vás z amerických škol, protože si myslím, že to jádro nebo velká část těch studentů jsou mimo Evropu, a proto by bylo skvělé a důležité, aby ty materiály jsme otestovali i tady v Americe, kde ty děti mají ještě větší míru vyhasínání. Takže pokud máte zájem se blíž do toho projektu třeba otestovat nějaké ty materiály, tak určitě mi prosím dejte vědět. Ono taky bude záviset na naší kapacitě to zpracovat a začlenit, ale my chceme, nebo určitě je hrozně důležité vlastně i tady v Americe tohleto otestovat, aby to fungovalo, aby to nebyla další učebnice napsaná vlastně od stolu, která opět na ty naše děti vlastně nebude použitelná. A to je něco, co jako mě hodně leží na srdci, a vlastně je potřeba pořád jim tam připomínat. Nepředpokládajte, že všechny ty děti vypadají jak ty vaši 2 nejchytřejší studenti, co máte tady někde ve škole v Německu. Protože opravdu jako ten profil z toho studenta není takový. A ještě vlastně, jak jsem říkala, probíhá takové druhé kolo oslovování, kdy my chceme zpracovat ten dotazník. I když většinu, uvidíme. Já si myslím, že se možná dá ještě klidně najít dalších 40-50 škol, které prostě jenom člověk se jich musí dopátrat. A pokud jste ten dotazník ještě nevyplnili, my jsme ho posílali na všechny školy, ale na základě poměrně zastaralého seznamu, takže pokud třeba se vám změnila mezi tím adresa, tak dejte vědět, já vám ho moc ráda přepošlu. Podpora a budoucnost projektu, jak už jsem říkala, podpořil nás pan zmocněnec pro krajanské záležitosti, brzy potom i další politikové, jako třeba předseda Senátu Miloš Vystrčil, nebo i členové stále komise Senátu, včetně místopředsedy Senátu Tomáše Černína. Těm všem ten projekt přijde skvělý, ale vlastně nás nasměrovali na to, že kdo primárně by o tohle měl mít zájem a kdo by nám mohl pomoci to dotáhnout do konce, je Ministerstvo školství. A proto nám se podařilo vlastně mít schůzku s ministrem školství Mikulášem Bekem, který projektu vyjádřil podporu a navrhl jeho začlenění do iniciativy Škola hrou, která má odstartovat teda až v druhé půlce roku 2025, ale je to vlastně součást té probíhající revize rámcového vzdělávacího programu. A to samozřejmě je velký projekt, který je na dlouhou dobu, ale tam by krásně celá tady ta naše aktivita zapadala. Takže my v téhle chvíli máme pravidelné schůzky se zástupci Ministerstva školství. Já jsem moc ráda, že 2 z nich jsou tady s námi, takže vlastně se můžou dovědět i ten nejnovější update, a že teď máme vlastně tuhletu podporu od nich a plánujeme další kroky na rok 2025. Proč si myslíme, že dává úplně největší smysl, aby tenhle projekt podporovalo Ministerstvo školství, je právě kvůli tomu rámcovému vzdělávacímu programu, který teď prochází další revizí. Tohle to je jenom výňatek vlastně
z té nové teda revize, ale ty myšlenky byly už v té předchozí verzi pro vzdělávací oblast jazyk a jazyková komunikace. A když si to přečtete, tak tam z pohledu nás jako učitelů na zahraničních školách není nic, s čím by se dalo nesouhlasit. Výuka na prvním stupni má být založena na aktivním zapojení žáka do přirozených komunikačních situací, kde mají být hlavně rozvíjeny jeho komunikační dovednosti, jako srozumitelně vyjádřit své myšlenky, poslouchat a reagovat. Od počátku výuky směřujeme k porozumění. Nečteme texty jenom proto, abychom je četli. S využitím smysluplných textů, ne slova vytržená z kontextu, fráze nebo jednotlivé věty, prostřednictvím různých strategií. Hry, křížovky, osmisměrky. Zaměřujeme se na rozvoj slovní zásoby. To je pro nás skoro to nejhlavnější, co my chceme v těch školách dělat a co víme, že je potřeba. Osvojování psaní jako prostředku komunikace směřuje od záznamu jednoduchých slov k delším textům, to znamená postupně, a hlavním znakem je srozumitelnost, ne bezchybnost toho vyjádření. Takže opět, pokud tohleto bychom uvedli do praxe, tak by učebnice napsané podle toho pro ty naše žáky skvěle fungovaly. A vlastně je to, co my chceme. My nechceme nic jiného, než v podstatě naplnit ten rámcový vzdělávací program na učebnicích pro zahraniční studenty s ohledem na tu jejich specifickou komunikační situaci. Takže proto my si myslíme, že to dává velký smysl a kromě toho ono zájem o zděděné jazyky v poslední době obecně nabírá vlastně na síle. A to jednak s rostoucí migrací, globalizací, přeshraniční vlastně ekonomickou fluktuací obyvatelstva, tak vzrůstá i snaha podchytit bohatství, které plyne z té lingvistické diverzity. V Evropě je to třeba pod vlivem teď zvyšující se migrace v Ukrajině, kdy nejde jenom o to ty děti naučit jazyk té země, kam přišli, ale zachovat i to bohatství, které oni si sebou nesou vlastně v podobě svého zděděného jazyka. A vlastně já si myslím, že tahle ta aktivita do toho jenom zapadá a bylo by skvělé, kdyby i Česká republika byla určitým směrem na špici v tom, že tohle má podchycené, že o tom ví a že se tomu aktivně věnuje. Když třeba se podíváme, Rada Evropské unie už v roce 2008 vydala vlastně statement, prohlášení k mnohojazyčnosti, které výslovně vyzývá členské státy, aby podporovali studium svých národních jazyků v jiných členských zemích. Mimo jiné i využíváním technologií pro dálkové studium. Tohle je třeba strašně vizionářské, protože tohle je rok 2008, ale myslím si, že v tomhle covid vlastně pomohl tohleto uvést do reality, kdy lidé si uvědomili tu sílu virtuální komunikace, sílu vlastně toho propojení díky různým vlastně moderním komunikačním technologiím. A myslím si, že to zpětně vede k tomu, že je větší zájem o zděděné jazyky, protože spousta rodin je ve větším kontaktu se svým domovem, mluví vlastně, vidí se, že jo, jsou videokonference i rodina. Já už si se svou rodinou teď dělám často Zoom, ať si můžeme u toho i prohlížet fotky nebo se na něco dívat. Jenom používání Duolinga vlastně nebo dalších aplikací strašně vzrostlo. Takže ono to všechno zapadá do toho, že lidé, kteří jsou i daleko od té své rodné země, chtějí si ten jazyk udržet a chtějí s ním mluvit a to i na jako vysoké úrovni. Chtějí, aby ty děti opravdu byly gramotné v tom jazyce. Nejenom, že tak jako rozumí, ale pak pomalu nic neřeknou, protože se bojí. Zapadá to i do toho, že v poslední době hodně škol a univerzit začíná nabízet specializované studijní programy a kurzy explicitně zaměřené na zděděné jazyky. Já jsem tady dala příklad z CUNY a potom příklad vlastně letos byl seminář na Ústavu bohemistických studií ve spolupráci s Ústavem českého jazyka a teorie komunikace, ale vlastně spousta univerzit teď má buď to programy, nebo aspoň kurzy, které jsou na tohleto, které mají vlastně tohle jako klíčové slovo. V Americe jsou vládní programy na podporu zděděných jazyků taky, ale jsou to hlavně, pokud se mluví o zděděných jazycích, jsou to hlavně jazyky původního obyvatelstva. A v poslední době i zájem vlastně na té vládní úrovni o podporu španělštiny, což je nejsilnější migrantský jazyk. Nejsou programy, aspoň co jsem zjistila, na podporu slovanských jazyků. Určitě ne na podporu češtiny, takže tam my jsme odkázáni na naše vládní činitele. Ale vlastně ten zájem vzrůstá. Je to vidět i na tom, že třeba v Americe existuje tady ta koalice škol zděděného jazyka. O tom by vám víc řekla Marta nebo Jitka, které jsou tam zapojené, mívají pravidelnou konferenci, pořádají webináře. V Evropě je hodně aktivní FOHLC, což je Forum of Heritage Language Coalitions. Myslím, že ta iniciativa vznikla z Holandska, ale teď už jsou tam zapojené různé evropské země a vlastně Okénko je tam letos zapojené do fora, které pořádají na podzim, kde vlastně mám taky mít příspěvek a kde vlastně se teď hodně mluví o tom, jak ty školy podporovat, jak se navzájem podporovat i vlastně napříč přes hranice jednotlivých zemí. Takže to je takový obecnější rámec k celé té snahy. Vlastně tam otázka.
otázky nemám. A já bych ráda zakončila citátem. Tenhle ten citát se objevil v médiích, českých médiích, vlastně jako reakce na rámcový vzdělávací program a nové školní vzdělávací programy, které se budou utvářet. A ředitel vlastně České školy Be Open Marek Adler k tomu řekl, pokud nepřijde zhora velká podpora školním týmům ve smyslu pro vytvoření učebních materiálů, tak se nic nestane. I pro průměrného českého učitele stejně není vodítkem školní vzdělávací program, ale sada učebnic, kterou používá. A my s tím celým srdcem souhlasíme v tom, že si myslíme, že vlastně existence ucelené učebnice pro žáky žijící v zahraničí bude takovým hlavním nástrojem, který právě umožní uvést to RVP v realitu, vyřeší hodně problémů, které teď ty české školy mají, vlastně zefektivní i výuku, která na těch krajanských školách teď probíhá a celkově povede i k větší gramotnosti, k větší funkční gramotnosti českých žáků. A to si myslím, že nejsou zanedbatelné cíle. Tak vám děkuji za pozornost a myslím, že nám zbylo ještě trochu času na diskuzi. Já se podívám na čas. Ano, máme 5 minut, super. Tak prosím i otázky z publika. Já ti dám i... Vypadá úžasně, že ji pak budou chtít používat i základní školy v České republice nebo modernější paní učitelky, který už nechtějí učit z klasického slabikáře. No, já to zopakuju, tu otázku, jestli by takovou učebnici pak nechtěli používat i školy v Česku. Já bych se tomu vůbec nedivila. Tam jde o to, jestli to půjde, jestli to bude schválené, protože vlastně jde o to, že pořád ta učebnice by musela projít nějakým schvalovacím procesem, že naplňuje ty cíle vzdělávání, teda i pro českou školu. Ale úplně si dovedu představit, že vlastně, protože my máme tu výhodu, že nejsme zatíženi tou tradicí, která v České republice je, kdy se to hrozně těžko oprosťuje. A my tím, že k tomu jdeme z úplně jiné strany, tak nás vlastně tohle nezatěžuje. A proto si myslím, že můžeme být mnohem progresivnější než jakákoliv škola v Česku, která tam pořád si vleče to závaží toho, jak se to vždycky dělalo. Ale i my si ho vlečeme teda. Jako do jisté míry. Já jsem se chtěla zeptat, kolik témat plánujete mít v té jedné učebnici, jestli už to máte rozmyšlené? No, plánovali jsme tak, myslím, těch 35 právě lekcí, protože většinou jako školní rok, jako na každý ne teď vlastně, tak 35 asi podlekcí. No, mluvili jsme o tom, ale vlastně jsme předpokládali, že i tahle ta učebnice by klidně šla rozložit na 2 roky. Pokud by někdo chtěl každý rok ty děti teda naučit to pemzum, ale klidně rozložit na 2 roky, spíš je to tak, že jedna ta lekce by byla na tu 1 hodinu. Ale opět, když někdo udělá půlku, tak udělá vlastně půlku. Ale vím, že se tam plánovalo z 35, myslím, lekce. Mám to někde, nemám to tady, ale mluvili jsme o tom. Díky moc za prezentaci, vypadá to skvěle. Ještě jaké je teda časování toho projektu ve smyslu, to testování první by mohlo být teďka na podzim a pak ta první učebnice někdy příští rok, nebo to je moc ambiciozní? No, testování určitě teď na podzim, protože máme už nějaké pilotní materiály a tam jde o to vlastně, kdo se toho projektu ujme dál, protože pokud se nám to podaří teda přes ministerstvo školství, tak tam ten další my budeme moci až v tom létě, a tady já vlastně možná ani nemám všechny detaily, které jako bych měla mít a možná ani ještě nejsou, tak až v létě příštího roku vlastně bude ten projekt Škola hrou odstartovaný a pak by bylo asi nějaké i výběrové řízení, protože to potom nebude něco, že jako to můžou dát nám jenom, protože takže my bychom se pak museli hlásit, nebo ty naše tvůrkyně, do výběrového řízení ministerstva školství a v rámci toho projektu by se to dělalo. Jo, takže tam je tenhle ten postup. To jako není tak, že my to tady děláme a pak nám to oni můžou přiklepnout. Ale ví o nás, ví, že se tomu věnujeme, to jako vzešlo z nás, ale pak by to muselo jít standardním schvalovacím procesem. Jsou i jiné možnosti. Nám to přijde teď jako nejlepší cesta, i kvůli tomu politickému a sociálně politickému rozměru a kvůli tomu, že to, já si myslím, že jako i pro spoustu českých politiků říct, že prostě tohle je něco, co děláme a že se tomu věnujeme, je jako skvělá agenda, ale uvidíme, jestli se to ujme a jestli vlastně tu podporu najdeme. Já mám, děkuji. Jo, je to super, vypadá to krásně, ale to teda strašná práce, si myslím.
A já jsem se chtěla zeptat, já jsem to možná nepostřela, jaký máte vlastně stanovený teda cíl pro ty jednotlivé ročníky nebo cíl vůbec té výuky, jestli jako vycházíte z RVP nebo vycházíte z nějaké kombinace nějakých jako jiných zdrojů pro stanovení toho cíle, protože to mi v tom nebylo jasný. Co vlastně, jako když máte tu učebnici pro 3. ročník, co je jako cílem vlastně? No, ono je vůbec otázka říkat tomu pro 3. ročník. To byla vůbec debata, jestli to vůbec jako dělit, že je to pro 3. ročník, protože tam nastupuje ta tradice a co se normálně ve 3. třídě čeká. Rámcový vzdělávací program, pokud vím, není formulovaný na ročníky, ten je formulovaný na celý 1. stupeň. Takže pokud to tam člověk dělí do ročníku, tak zase musí vycházet z nějaké tradice a nemůže přemýšlet tak, že všechno nechám na 5. třídu. Teď udělám učebnici pro 3. a bude to fungovat. Tam vlastně, pokud by to mělo splnit RVP, tak proto by musela být ta ucelená řada. Takže vlastně my chceme v těch obecných strategiích vycházet z RVP, ale to konkrétní implementace tak vlastně bude ovlivněná tím, co se teď objevuje v učebnicích pro 3. ročník. Takže určitě tam budou ta vyjmenovaná slova a další věci, ale zpracovaný podle té vlastně koncepce, o které jsem mluvila. Ale v tom smyslu tam ta tradice pořád hrát roli bude. Protože vlastně pokud bychom pak chtěli udělat pro ten celý 1. ročník, tak pak to bude RVP. Ani ne tak ŠVP, jako RVP, jako celek. A vlastně nové RVP teď bude mít konkrétní metodické úlohy k ověření naplnění těch cílů, tak to je další věc, kterou my se můžeme vlastně orientovat. A já jsem se jenom dívala na pár příkladů, a to jsou všechno hodně jako konverzační věci, komunikační, vlastně věci, které já dělám i ve výuce češtiny pro cizince, že to vůbec, to je ta... Ano, takže pokud se budeme orientovat jen tím a nebudeme hledět na to, tak to je vlastně, to je ten ambiciozní cíl, bych řekla, napsat něco pro ten prostředek a spodek pyramidy a zároveň, aby to splňovalo cíle RVP. Jo, máte. Děkuju. Tak nejsem si jistý, jestli všemu rozumím. Zaprvé moc děkuju, vypadá to super, moc se na to těšíme. A je potřeba, aby to ministerstvo školství přebralo, nebo může to... Jestli je to jediná cesta, nám to přijde teď ta nejlogičtější cesta. Dobře. A je to cesta, která nám byla i doporučena, když jsme o tom mluvili vlastně s jako našimi představiteli politickými a podobně. Ale není to jediná cesta. Můžete jít přes nakladatele, což vlastně i v téhleté chvíli škola Okénko vydává učebnici pro 1. ročník, vlastně slabikář, a jdou cestou přes Novou školu. Pak vám do toho zas mluví nakladatel, který má představu o grafice a jak to bude. A třeba v případě Nové školy to je tam mají velmi jasnou představu, jak to vypadá. Takže zase jste jakoby v tomhle je to třeba rychlejší, svižnější rozhodně, jako tam asi to bude všechno rychlejší. Takže nebude to tak důkladný a nebude to aplikovat. To závisí na tom týmu, tam spíš jde o to, jak moc do toho podle mě pak vstupuje ten nakladatel, který zase má hlavně ten komerční, komerční představu. Je možné vlastně, to je, jakože je i podle mě zajímavé zkusit obě cesty a uvidět, která bude víc fungovat. Možná ta komerční, kdy to bude mít stejnou grafiku a děti už jsou zvyklé na Novou školu, bude lepší. Ale my si myslíme, že jako taková radikální opravdu změna a úplně to dělat jinak je jako potřeba, aby se člověk oprostil od toho, jak se to dělá tradičně. Děkuju. Jo, mě už se ptali, já mám 13letýho syna, na kterým jsem to zjistila a on byl z těch dětí, kdy jedináček, kterýmu se maminka věnovala a stejně jsem viděla, jak s tím trpí a jak už v té 3. třídě to nechtěl dělat ty pracovní sešity a prostě ne. A mám teď roční dceru a já doufám, že než půjde do školy, takže ona už to bude mít. Ale to si maluju. Takže to je taková moje skromná představa, ale nevím. Mohu já možná jenom se tady ještě vyjádřím vlastně k těm dotazům. Ministerstvo zahraničí ten projekt podpořilo v té úvodní fázi, protože my jsme nechtěli ztratit tu energii a ten entuziasmus těch lidí, kteří v tom přišli. My víme, že samozřejmě ty velké věci, jako samozřejmě převzít to na ministerstvu školství, znamená v podstatě to zařadit do nějakého projektu a tak dále, znamená to trošku jakoby větší asi časovou prodlevu. Ale já musím říct, že máte sympatie řady našich velvyslanců. Což je důležité, protože my jako ministerstvo zahraničí vlastně fungujeme přes naše velvyslanectví ve vztahu tedy k vám, ke krajanům zahraničí. Ale samozřejmě byly tam také dotazy od řady z těch velvyslanců při poradě,
Jestli je to skutečně projekt pro ministerstvo zahraničí, pokud se to týká teda výuky, že by tedy logicky to mělo být spíš ministerstvo školství. A my jsme vlastně na základě toho začali jednat s ministerstvem školství, jestli by to nějakým způsobem v nějaké fázi nepřejalo. Což by všem přišlo jakoby logický vývoj. Ale samozřejmě my jsme ochotní ten projekt dál ještě zkrátka suplovat finančně tak, aby se nemusel zastavit do té doby, než toho ministerstvo školství bude schopné. A to samozřejmě těch nástrojů je několik. My jsme vlastně vodili takovou tu cestu toho flexibilního skládání různých finančních prostředků, hlavně aby ten projekt mohl jít kupředu, takže částečně se vlastně na to skládají z těch krajanských darů jednotlivé školy, které vlastně na tom participují. To znamená, že oni si to jako ty školy si to vlastně zadají jeden z těch projektů, o kterých jednoročně vlastně jakoby žádáte. A druhou teda jsme ještě našli variantu, že vlastně na to dáváme kus peněz tedy z bohemistiky, což jsou teda podpora bohemistiky, což je další jakoby finanční program. A u těch škol se to samozřejmě nabízí, nebo u těch projektů, jako je tento. A to jsou peníze, teda, které nejdou krajanům, ale to jsou peníze, které jdou uvnitř ministerstva zahraničí na jednotlivá velvyslanectví a generální konzuláty na propagaci české literatury a českého jazyka v zahraničí. Ale když to řeknu, možná takový jakoby návod. A to je takový můj poznatek. Samozřejmě velvyslanectví mají spoustu další práce, než samozřejmě pouze se starat o krajany, nebo jak vždycky se mi to vrátí, ale to neznamená, že nejsou ochotní ty úřady samozřejmě podpořit tu aktivitu, akorát, že ty úřady to za vás nevymyslí. Takže já bych doporučoval, abyste možná tady v tom ohledu se obrátili na té svá nejbližší velvyslanectví nebo generální konzuláty a právě vy, pokud přijdete s nějakým konkrétním projektem na bohemistiku, ať už je to třeba prostě ta učebnice, nebo ať už je to jakýkoliv třeba pozvání se nějakého spisovatele a tak dále, tak pokud se, když to řeknu, zhostíte vy té organizační role a velvyslanectví si to dá do toho svého ročního plánu na bohemistiku, tak samozřejmě se propojí to know-how s tím financováním. A je to, myslím si, velice užitečná cesta a jak já to tak jakoby pozoruju, tak si myslím, že to je asi možná nejefektivnější cesta jak pro velvyslanectví, tak pro vás. Takže to jsou jakoby varianty, které jsou, ale ten dotaz samozřejmě ještě jednou, asi časem by si to mělo ministerstvo školství ten projekt převzít, protože myslím si, že dlouhodobě asi to systémově opravdu patří na ministerstvo školství, ale mám tady kolegy. Děkuju. Já bych chtěl jenom zmínit, že ten vznik učebnice, ten celý projekt má dvě roviny. Ta první rovina, to je ten samotný vznik té učebnice. Tady samozřejmě, co se týká podpory ministerstva, tak musíme vycházet z toho, jaké možnosti máme, jednak co se týká právních okolností a jednak finančních okolností. Ten projekt jasně, že není jednoletý, je to projekt několika letý, nevím přesně, jak dlouho to bude trvat. Takže je potřeba najít takový zdroj, který dá dopředu autorům jistotu, že bude moct být financován v té celé době tvorby toho projektu. My jsme takový zdroj hledali a našli jsme právě projekt Kurikulum, který bude podporovat zavádění revidovaného RVP do škol a kromě spousta dalšího, tam máme i jednu komponentu, která se zaměřuje právě na vznik učebnice pro Čechy, který mají češtinu jako jediný jazyk. A ten projekt umožňuje to financování dlouhodobé i v poměrně slušném finančním zajištění. Takže tam ten vznik ta učebnice je možný. A druhá rovina toho celého je, co potom, až ta učebnice vznikne. To znamená, o tu učebnici se musí někdo starat, musí nějakým způsobem distribuovat do škol, ať už v podobě elektronické, tak už v podobě papírové, vytištěné. A samozřejmě k tomu patří nějaké další doprovodné materiály. On to není jenom ta samotná učebnice, ale nějaké výukové karty, pracovní listy a ostatní další podpůrný materiál k tomu, aby to ty školy mohly používat. A zatím to je otázka, protože ministerstvo jako takové ty učebnice nemůže tisknout, nemůže to dál distribuovat, to musí dělat někdo jiný. Nakladatelství nebo nějaká jiná organizace, která potom se bude o ten další rozvoj té učebnice se všemi dalšími náležitostmi jako doprovodný materiály starat. Takže to je potřeba ještě potom dál asi způsobem, jakým řešit.
Děkuju. Tak tímto uzavřeme. Děkuji za tuhletu reakci, kterou my si i vezmeme k srdci vlastně v plánování dalších kroků a už musíme dát teď prostor na další přednášku. A děkuji moc za to. Mě nikdo nevyfotil.